Uděláme si cvičení na práci s textem a práci s cestami. Cvičení se bude skládat ze dvou úkolů. Prvním úkolem bude, jak vidíte, vytvořit vlastní písmeno s výplní dalších písmen jiného fontu. Nejprve si tedy vytvoříme soubor, nový, velikost. Klikáme na text. Do textu máme Ačko, velké A, změníme font, já používám Auntberta, zvětšíme si ho třeba na 450, přesuneme, pak vybereme další, vytvoříme další písmenko, dáme B, zvětšíme ho, ale méně, třeba na 250. Jo, musí to být označený v tom, takže Ctrl A, poznáte, že máte žlutý rámeček. 250. Posuneme si ho. Tak. Vytvořili jsme dvě písmena, v dalším kroku se převedeme na cesty. Máme text na cestu. Kliknete, jakou chcete, vrstvu a pravým dáte text na cestu. Nyní můžete texty vymazat. A vytvořily se nám tedy cesty, jo. Takže dáme Ačko, pojmenujeme náležitě A a B. Nyní si vytvoříme pozadí, plochu pozadí, vytvoříme vrstvu. Tak dáme text. Ohraničíme si celou plochu textu a vyplníme ji písmenkama. Nicméně si změníme font, aby jsme dodrželi zadání. Máme nějaký ostřejší. A najdu nějaký podobný, jaký jsme tam měli. Tady ten. Nějaký obdobný. Pak si vytvoříme. To jsou tady Ačka, pak si vytvoříme další plochu. Já zakryjem si Ačko. A já si tady vytvořil tu plochu, abych, ona se vám vytvoří automaticky vrstva, jo, tohle je taková pomocná plocha tady, nemusíte si ani dělat. Dáme text, se označíme, tentokrát ji vyplníme Bčkama, ale udělám, jo, s kontrolem A ještě co uděláme, zmenšíme velikost na 25, s kontrolem A označíme Ctrl C, Ctrl V a můžeme vlastně vyplnit Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V. Tak, vyplnili jsme si to. Takže máme plochu B. Nejprve tedy vyřízneme Ačko. Označíte si Ačko, Bčko si zatím schováme. Aktivujeme vrstvu A. A co uděláme, tak my si tu vrstvu posuneme. Dáte nástroj přesun, musíte vybrat možnost cesta, jo, možnost cesta, chcete posouvat cestu. A my si to takhle vyřízneme, tuto část. A já kdybych to vyříznul, tak se mi vlastně vyříznou jenom ty písmenka, ale nevidím tady tu červenou čáru, tu křivku. A já bych zrovna si tu červenou křivku chtěl vidět, tak jak to udělám, je, že tu čáru vykreslíte. Kliknete v cestách na tu cestu, kterou upravujete pravým tlačítkem a dáte tady možnost, která se jmenuje vykreslit cestu. Máte tady, dáte styl čáry a nadefinujete si jakou čáru, tak já dám čáru plnou, dáme vykreslit a tím se nám vlastně vykreslila tato. Pak dáme výběr, musíte být tady nakliklí v té vrstě s těma Ačkama,
se nám už tím, že jsme vlastně vyplní, jak se nám už převedla na obrázky, což nám nevadí v tomhle případě na rasteru. Dám Ctrl-C, Ctrl-V. A zeleným potvrdíme a vytvořilo se nám takovéhle Ačko. Nyní teda uděláme postup úplně stejný. Po případě by se mohli udělat i takový. Klidně asi můžeme. Podíváme se, jak je velké to Bčko ještě. Abo budem dodržovat zadání. Takže dáme si tady vrstvu B. Klikneme na cestu, na Bčko, pravím, vykreslit cestu. Teďka uděláme změnu. Cestu dáme pomocí hustých teček. Vykreslit, vykreslilo se nám Bčko. Ctrl-C, jo pardon, musím dát výběr. Ctrl-C, Ctrl-V, potvrdíme. Vytvořilo se nám Bčko. Tady ho máme. Tak mám Bčko a já jsem si to Ačko smazal, omlouvám se. Tak. Ano, a Bčko. Tady. Takže vytvořili jsme A a B. Jo, zase, když budete chtít hýbat vrstvou, přepnete zpátky, když chcete hýbat s vrstvou. A když se teda trefíte, tak můžeme posunout. Sakra. Můžeme posunout tečko. Posun. Tak. Nástroj posun, cesta. Jo. Jsem to nějak špatně chytnul. Vrátíme v historii. Když jsem naklikli ve vrstve. No, nemůžu teďka chytit, nevím. Jo, já jsem se nemohl trefit. Musíte tady mít ne ručičku, ale musíte tady mít ty šipečky. Já jsem si s tím teda tady hnul a to nevadí. Tak tím jste si to vyplnili a máme první část splněnou. V druhé části budeme rotovat text. To se vám může hodit, protože asi jste si teďka všimli, že ten text je, buď může být vodorovný, svislý, ale co kdybychom ho chtěli třeba nakreslit do oblouku, tak to si uděláme přesně v další části. Vytvoříme si tedy nový soubor, dáme nový, necháme 500 na 500. V tomto případě vytvoříme si kružnici. Nebo nejprve si budeme pracovat s vodivými linkami. Takže buď si můžete vytáhnout a dopočítat. A nebo vám teďka ukážu další možnost a to je automaticky ty vodivé linky nastavit, abyste měli střed. Takže já si tady dám, je to obrázek, vodítka, nové vodítko podle procent. Necháme 50%, máme jedno vodítko, obrázek, vodítka a podle procent máme vodorovné. Tím jsme dostali střed. Nyní uděláme kružnici nebo elipsu a můžeme
do každého kvadrantu dělat, nicméně já budu držet s kontrolem. Udělám si takhle jak středně velkou. Kliknu pravým tlačítkem, dáme možnost vybrat a dáme možnost na cestu. Tím se nám tedy vytvořila cesta kružnice. Já si vytvořím text. Změníme zase font. Můžeme dát nějaký jiný. Taky ale který je trošku čitelný aspoň. Tenhle pěkný. Tak. Máme třeba toto je můj text. Klikneme, vytvoříme si další část textu, která bude třeba Praha, Praha 2. Vytvořil jsem si zde tedy dvě vrstvy textu. Já se omlouvám, tady to velké R, mám tady velké R, hnedka opravíme textem. Praha 2. Tak. Co nyní uděláme? Nyní si ten text trošku posuneme. A ujistíme se, že máme kružnici vrstvu, klikneme na kružnici, klikneme na text a dáme, klikneme pravým a dáme text podél cesty. A nyní se nám text rotoval. Respektive podle cesty se nám takového půl oblouku natočil. Tak, pak podíváme se do cesty, můžeme vidět, že se nám ta cesta vytvořila. Já si ten text, toto je můj text, klidně můžu smazat. Já zatím vypnu a uděláme to samé z Praha 2. Já si to zase trošku jenom posunu. Tentokrát třebuju. Nebo zatím si to uděláme, tu první část, dobrý. Tak já si to schovám. Máme toto je můj text a já bych to chtěl rotovat, tak potřebuju tady nástroj rotace. Takže otáčení tady. Musíte být nakliklí, že chcete pracovat s cestou. Kliknete do cesty. Střed. Otáčení dáme do středu. A můžeme vlastně otáčet, takže dáme nějaký, dáme minus 90 stupňů, otočit a máme tuto část. Odkryjeme, teďka si uděláme na Prahu 2. Já kdybych v případě dal teďka pravým a dal vlastně jenom text podél cesty. Musíte být, vždycky, když dáte podle té cesty, musíte být nakliklí podle jaké cesty, jo? Takže musíte mít nakliklou kružnici. Když dám teďka text podle cesty, tak se mi stane něco, co já úplně nechci, protože já teďka, kdybych to orotoval, tak já bych ho vlastně měl vzhůru nohama, já to potřebuju přehodit. A to uděláme následovně. Kliknu na ten text. Se ještě trošku posunu, kliknu na ten text. Jste tady naklikli v kružnici na text. Nalezneme si nástroj překlopit. Musíte mít cestu. Necháme takhle. Pouze klikneme. Vypadá, že se nic nestalo, ale znamená to, že příštím vytvořením se nám otočí.
A nyní teda klikneme na ten text, dáme pravým a dáme podél cesty. Opět, teďka už nám můžeme vidět, že ten text máme vlastně v tomto segmentu, tak se ho akorát můžeme zase otočit. Takže dáme tady možnost otáčení, klikneme. Jo, a zase si dáme třeba takhle nějak. Tak a teďka co udělám, tak já bych chtěl vlastně ten text nějak napsat. Takže já si kliknu na toto, to je můj text, dáme výběr, vybereme barvu, já si dám nějakou hodně světle zelenou. Dáme kyblík. Jo, musíte si vytvořit cestu, teda vrstvu. Jedna část, klikneme na druhou. Dáme výběr. Zase výplň. A já si ty cesty můžu tady. Tady si ty cesty můžu zrušit. Tak máme takovouhle kružnici. Vidíme, že to všechno děláme v jedné vrstvě. Asi tady ten text Praha 2 zruším a tyto cesty si zatím. Vy si můžete vytvořit samozřejmě, já si je tady zatím asi nechám. Jo, a teďka uděláme výplň. Jak já si vezmu kružnici. S kontrolem udělám ji největší, kliknem pravým, vybrat na cestu, takže to bude velká. Pak vytvoříme ještě jednu, pardon. Tak. Tvoříme takovýhle malý střed. Dáme zase vybrat, můžete samozřejmě, kromě pravým, nahoře přes lištu. Dáme malá. A teďka klikneme na tu velkou. Dáme výběr. A já, když teďka dám si výběr, tak já hledám kyblík tady. Jo, to já si přesně přebarvím text. Takže já si potřebuji vytvořit vrstvu. Takže si tady vytvoříme další vrstvu. A vlastně si ji vyberu. Pak si dáme kružnici malou. Označím ji a já do té stejné vrstvy změním barvu. Takovouhle. A já kdybych chtěl teďka vlastně, já když se podívám tady na ten text, tak já bych chtěl ještě udělat takovou mezikružnici. A chtěl bych tu kružnici mít mezi tímto prostorem a tady, tak já si vytvořím ještě jednu kalipsu. Zase s kontrolem, dám si o něco víc jak text. A teďka zase si ukážem další možnost, jak vybírat. Jelikož jsem opět v jedné vrstvě, tak já kdybych vybral výplň, tak já si přebarvím vlastně ten střed. Takže buď bych to udělal jako v předchozím případě, že si vytvořím další vrstvu, alebo použiju takzvaný odečet.
protože ty výběry můžeme sčítat, odečítat. Takže já si vytvořím tuhle střední kružnici, ještě jsem si ji neuložil, takže dáme vybrat na cestu. Pojmenujeme si ji jako střední. Jo, takže to je ta červená teďka, tahleta. A já potřebuji tu malou, takže já si teďka všechno ostatní schovám. A já si nakliknu na tu střední, dám ji vybrat. Můžeme vidět, že nám tady zrní ta střední. Pak kliknu na tu malou, dám pravým tlačítkem a dám ubrat cesty. A nyní mám vlastně jenom teďka ten výseč, ten střed. Já tady si kliknu zase na barvu. Dáme nějakou odstín. A vlastně teďka barvím jenom střed. No a tímto se tam spustíme. Přehodíme. Máme vlastně hotovo. Ještě co můžeme, tak na závěr vytvoříme tedy nějakou vrstvu. Vytvoříme si nějakou vrstvu. Uděláme zase gradient. Tak. Možná pro příště bych akorát měnil, pro příště bych měnil barvu akorát. Pro příště bych měnil barvu toho textu, že jsem nezvolil úplně kontrastní, ale můžeme vidět, já vlastně tím gradientem, když jsem si tady tak to můžeme ještě si vytvořit jednu vrstvu vlastně. Dáme si tu vrstvu černou. Kyblík, kyblík. A dáme průhlednost. Nějakých 50%, kolem 45. A ten gradient vymažem, dáme to takhle. A můžeme vidět, že to je vlastně o něco lepší trošku. Míň. Jo, je tam rozdíl je. Jo, pro příště bych zvolil akorát jinou barvu toho textu. A to máme vše.